Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný krásný dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači CS. Koronavirus a s ním spojený nedostatek turistů prý výrazně snížil spotřebu vody v pražské metropoli. Fixní náklady spojené s vodním a stočním se tak musí rozpočítat na menší objem kubíků a to cenu vyžene nahoru. Vodárenské společnosti se proto chtějí zahojit na nás občanech, třeba že všichni máme i tak ekonomických těžkostí až nad hlavu. Každým rokem měli astronomické zisky ze stále zdražované vody a najednou jsou bez koruny. Zodpovědní hospodáři? Jistě. Vybrakované fondy a peníze zmizely na zahraničních účtech. A tak se znovu podují občané, kteří to opět odskáčou. Zisky přece musí být, vodu potřebujeme každý. Tohle je výsledek podnikání s vodou. Je to fér? Dále se podíváme na zákulisní informace o průběhu dramatických jednání. Zakotvení ochrany vody v české ústavě. Co strana, to návrh. Past na naše peněženky a veřejné rozpočty? My budeme povinni všechno financovat, ale zisky z vody budou dále odtékat do zahraničí. Zastavíme se také u původního návrhu z pera ministerstva zemědělství, který prodělal kosmetické změny a nyní ho předkládají poslanci koalice ANO, ČSSD a KSČM. Politická přetahovaná ve stylu my jsme ti lepší, nebudou ale ve skutečnosti tyto změny k horšímu. Jací politici pracují pro zahraniční koncerny? Rozbor se jmény a daty, tvrdá fakta, rukavice dolů. Nakonec se vypravíme do Moravského Písku. 500 metrů nedaleko jednoho z pěti největších vodních pramenů v České republice se plánuje těžba štěrkopísku. Obří masové protesty nepomáhají. Lobby, korupce, klientelismus a mafie. O tom všem bude dnešní pořad, pokud si na nás uděláte čas. Pokud si kliknete v popisu pořadu na kanále YouTube na konkrétní kapitolu, která vás zajímá, můžete si ji poslechnout jako první. A já už u nás vítám odborníka na praktiky koncernů a nájezdníků, ekonoma a zakladatele nadačního fondu Pravda o vodě, inženýra Radka Novotného. Nedostatek turistů způsobil propad fakturací společnosti Pražské vodovody a kanalizace. I tak výrazně ve spotřeby vody se projevují dopady agendy COVID. Z Prahy zmizeli ze dne na den turisté. Petr Mrkos, generální ředitel společnosti Pražské vodovody a kanalizace, uvedl, že v letošním roce odhadují pokles ve fakturaci zhruba o 300 milionů korun. Pražské vodovody a kanalizace jsou od roku 2002 součástí společnosti Veolie. Ta tehdy za 100% podíl ve firmě zaplatila téměř 7 miliard korun. Dnes je ale pražská vodohospodárenská společnost 100% vlastněná Prahou. Jak to tedy je v Praze? Kdo jsou vlastní vlastně v Praze? Praha je v podstatě v tuto chvíli rozdělená na dva subjekty. Jeden subjekt, který vlastní městské vodovody a kanalizace, neboli infrastrukturu, což je městem vlastněná PVS, Pražská vodohospodářská společnost. Takže to jsou dvě společnosti, Pražské vodovody a kanalizace a Pražská vodohospodářská společnost. Ano, a pak je tam druhá společnost, která se jmenuje Pražské vodovody a kanalizace a ta na těchto trubkách prodává lidem vodu a odvádí a pak ji čistí. Jo? To znamená, to je ten režim oddělení neoddělitelného studny od prodeje vody. S tím, že Prahu, tam, kde tečou peníze, to jsou ty pražské vodovody a kanalizace od lidí, tam tečou peníze, které lidé platí ve vodném stočném, tak to vlastní koncern. A je to tak, že koupil nejdřív 66% od Fondu národního majetku a potom 34% od města Prahy, kde rozdílná cena byla výrazná. Nejdřív to kupovali od Fondu národního majetku za velké peníze, za nějakých 11 tisíc, myslím, korun na jednu akci a od Prahy to kupovali, myslím, za necelé 4 tisíce na jednu akci. To znamená, už tam probíhaly neskutečné věci, o kterých velmi dobře mluvil kdysi František Ringoček jako poslanec, že jsme se zbláznili, že ODSka navrhuje prostě dát do ruky soukromých firm tam, kde to generuje zisky a městu nechat trubky. To znamená, už v roce 98-99 upozorňovali někteří poslanci, on v té době byl poslanec a myslím, že zastupitel za Prahu, že to, co se navrhuje, je absurdní a nesmyslné.
Nejprve si ještě uveďme, jaké zisky v minulých letech měla společnost Pražské vodovody a kanalizace, která tady přeprodává tu vodu. Že najednou nemají ani korunu k vykrytí takových ztrát. Zhruba. Pozor, to není pravda, že by samozřejmě neměli vykrytí, protože oni, co se týká generování zisku z vody, tak vygenerovali za tu dobu, co to provozují, přes 8 miliard korun zisku, které z velké části skončily v zahraničí. Jo? Celkově to je, myslím, nějakých 8,8 miliard za období roku 2003 až 2019. Jo? To znamená, ta společnost je velmi zisková a už jim vrátila i to, co do toho vložili, a to se bavíme jenom o ziscích. Samozřejmě tam se již snižoval, myslím, základní kapitál společnosti a jsou tam různé fakturace a podobně, jo? Ale to zásadní je v tom, že tady vlastně někdo nastavuje systém, a za chviličku se k tomu sám asi budete ptát, jestli jsem pochopil to téma dobře, kdy vlastně někdo podniká a bez ohledu na to, co se děje na trhu a co se děje ve společnosti, má mít garantován státem zisk. To je přece nesmysl. Pokud podnikám, tak v době, kdy se daří výnik a mám nějaké dobré výsledky, tak samozřejmě mám zisk, a v době, kdy se nedaří, tak ten zisk nemám, tak mám ztrátu. A jestli umím podnikat, tak musím podnikat i v době, kdy se nedaří. Samozřejmě v tu chvíli bych si asi neměl vyplácet zisk, měl bych si ho kumulovat na horší časy. A COVID, o tom už se tady mluví rok, a byla tady první vlna, druhá vlna, to, že nepřijeli cizinci po celém světě, takhle by museli všechny ty cestovní ruchy a státy, které jsou na tom postaveny, v podstatě zkrachovat, pokud by je drželi v rukou koncerny, jo? Protože koncerny by řekli, my chceme svoje zisky a nás vůbec nezajímá, jestli tady lidi jezdí, jestli se voda spotřebovává, nespotřebovává, prostě navalte peníze, já mám právo vydělat zisk. Tedy zodpovědný hospodář neboli investor, který se rozhodl podnikat s vodou, najednou při poklesu spotřeby vody nemá ani korunu. To se opravdu mlátí o hlavu všem zaměstnancům, nám všem, že jsme v minulých letech nešetřili, když platy rostly, ekonomika šla nahoru, konjunktura, měli jsme si odkládat, aby nás nějaká krize nezaskočila na účty. A tady reálně vidíme, jaké jsou dopady, když vpustíme jako lišku do kurníku zahraniční koncerny, aby se vytahovaly zisky z naší vody na zahraniční účty. A v případě krize nemají ani korunu k vykrytí poklesu. Co mě ale není jasné, když se sníží objem spotřebované vody, tak přece proteče méně vody čističkami, které vyrábí pitnou vodu. O to méně odpadní vody potom do těch čističek zase vteče, takže čističky mají méně práce se zpracováním té vody. Prostě veškerá výroba, zpracování a distribuce té vody se sníží, poklesne. Tak proč chtějí tu cenu zvýšit? Je to jako s autem, jo? Když méně jezdím autem, spotřebuju méně paliva, nemusím tak často měnit pneumatiky, brzdové deštičky, to auto se méně opotřebí. Proč to tak není i s vodou? To je přece proti elementární logice. Samozřejmě tady je ta logika právě od nich postavena tak, že my máme svoji režii a my máme právo na svoje zisky. To znamená, my chceme svoje peníze bez ohledu na tom, jestli se spotřebovává moc, anebo jestli se spotřebovává málo. To je prostě to perpetuum mobile a v podstatě nějaký systém, o kterém se tady už nějakou dobu hovoří, že to je nějaký systém dobývání renty, odborně, ekonomicky tak se to nazývá, ale logicky je to postavené na tom, že prostě stát garantuje někomu, že mu všichni musí uhradit náklady a zisky bez ohledu na to, co se ve společnosti děje. Mám na vás ale v této souvislosti ještě otázku, než se dostaneme k dalšímu hlavnímu tématu dnešního večera. Proč společnost Pražské vodovody a kanalizace najednou vyplakává? Jaký chybí 300 milionů korun? Co s těmi 300 miliony korunami chtěli dělat v případě, že by COVID nepřišel a oni je jednoduše vydělali? Viděli by Pražané nějaké investice nebo nezdražení vody? Prostě co by Pražané z těch 300 milionů korun měli v případě, že by COVID nedorazil? Můj názor, že v případě, kdyby COVID nenarazil a 300 milionů skončilo na účtu toho koncernu, tak by si je koncern přerozdělil. Pozor, dneska je to tak, že hlavní město Praha už je takový nenápadný spolupachatel, protože si koupil minoritní podíl v PVK od koncernu, a v podstatě tím si všimněte, že politici už,
už neprotestují proti tomu, že tam 500 miliard ročně odteká do zahraničí, už se o tom moc nemluví, už se řekne, potřebujeme na čističku, musíme zdražit, přišel covid, musíme zdražit. Jo, už prostě, já mám obavu, že to byl velmi chytrý tah od koncernu, když prodal minoritu, protože všechno drží dál ve mně v rukou. No a teď bude říkat tomu městu Praha, teď jste dostali půlku, ne? Tak co, tak však to zaplatí lidi, to neřešte. Pražská vodovodní infrastruktura je zastaralá konec konců jako všude a ročně prý na její opravy míří více jak 1 miliarda korun a Pražská vodohospodárenská společnost, 100% vlastněná Prahou, posílá prý více jak 2,5 miliardy korun na investice. Člověk by řekl, že se alespoň, když nic jiného, o tu vodovodní infrastrukturu starají, to znamená potrubí čističky, takže to není tak. Vlastně Pražská vodohospodárenská společnost je 100% vlastněná Prahou, to je jedna společnost, která se stará o potrubí a o čističky. Pražská vodohospodářská vlastní infrastrukturu a Pražské vodovody a kanalizace provozují infrastrukturu. Jo, to znamená, to, co dostane od Pražských vodovodů a kanalizací městská společnost jako nájem, tak to se okamžitě reinvestuje do obnovy trubek. Ale to se hlavně počítá z minulých cen pořízení. A to je obrovský rozdíl, jestli jste pořizoval nějakou nemovitost v roce 2017 nebo 90, jo, a máte ji pořídit teď, tak její hodnota je samozřejmě pořizovat si daleko vyšší, tím pádem to je ten problém, zastaralá infrastruktura a to, že se nájemné počítá z historických cen. Takže Pražské vodovody a kanalizace nemají žádný fond, kam by odkládali peníze ze zisků z vody, které měli každý rok. Peníze zmizely kdesi v nenávratnu do zahraničí. Oni mají ten fond, ale on je v zahraničí. A samozřejmě pozor, Pražské vodovody a kanalizace nejsou vlastník infrastruktury, to je chytře vymyšleno. A tím pádem nemusí investovat ani korunu do vodohospodářské infrastruktury. To je vždycky povinnost vlastníka. Ano. To znamená, chytře oddělili neoddělitelné a řekli, vlastnictví si nechte, protože tam budete muset do toho investovat. My si to použijeme na to, aby nám to vygenerovali zisk, ale my povinni investovat nejsme. To znamená, teď má společnost vybrakovaný fond, je bez koruny, takže se chystá znovu zahojit na lidech. A i když všichni máme ekonomické těžkosti a starosti, tak chce nasolit znovu cenu vodného a stočného. Jak se to zdražení provádí ještě, bychom se mohli zamyslet, protože bavíme se o tom, že se to chystá v Praze, ale můžeme se dočkat toho a o tom bude možná náš příští pořad, pokud to ještě stihneme do Vánoce a pokud ne, tak v lednu 2021, protože se to možná i chystá v dalších vacích, respektive VAK, vodovody a kanalizace společnostech v jednotlivých krajích České republiky anebo okresech, kde také může dojít právě kvůli covidu ke zdražení vodného a stočného. Jak se to zdražování provádí? Může si společnost svévolně určit, tak teď zdražíme vodu, anebo ji to musí schválit vedle jejího samotného představenstva i městská rada? Tak, jak jste to řekl na konci, tak je to správně. V podstatě ta logika je postavena takto. Já jsem to kdysi vysvětloval, myslím, panu Veselovskému na DVTV, to je teďka úplně jedno, ale podstatné je, že se na to ptá čím dál tím víc lidí. Ten, kdo je u těch peněžních toků a o tom rozhodování, tak ten je schopen prostě zdůvodnit v podstatě všechno, protože on řekne, potřebujeme teďka na investice, poklesly nám tržby, potřebujeme na toto, potřebujeme na toto. A problém je v tom, že ten stát, který sice provádí nějakou regulaci z pohledu toho, co si můžou započíst do ceny vody, že tam prostě nemůžou být nebo neměly by tam být náklady na nějakou fiktivní reklamu anebo já nevím, na holky na internetu nebo já nevím, na co vás napadne jako za nesmysl, ale pokud stát jim garantuje nějaké zisky a pokrytí všech nákladů, tak oni si ty náklady prostě zdůvodní, ale hlavně řeknou, my chceme zisk, my máme propad v tržbách, my ten zisk chceme, takže oni vlastně mají od státu garantováno v tomhletom systému, že pokryjou veškeré svoje náklady, s kterými si do určité míry můžou pořád hrát, taky to sem tam zkouší, a i zisky. To znamená, nikoho nezajímá, že tady, já nevím, malí střední podnikatelé mají zastavené tržby, že přišli o peníze, že prostě jim tady nemůžou pomalu vylézt z baráku a nemají z čeho žít. A v žádném případě jim stát žádné zisky negarantuje. Zisky a už vůbec nepokrytí nákladu dostanete v nějakém covidu směšných 50% nájmů pokrytých a zbytek si prostě záplatí, jak umíš, a když ne, tak zkrachuj.
Ale tady tyhle ty koncerny jsou v postavení, kdy prostě řeknou, přišel covid, chceme prachy. No, prostě poklesly tržby, tak to zaplatíte ve dražší vodě. To se podniká potom. Zisky zaručené, ať se děje, co se a děje. A pozor, jste v monopolu, jo? Nejste v žádné konkurenci. To znamená, jasně, to je úplně na hlavu postavené. To právě říkali v rámci telefonických sítí 90. let, takže jsme to měli Telekom, že je potřeba tu síť odmonopolizovat, aby tady nebyl monopol, ale uvolí to, jak si nevadí. To je zajímavé. U něčeho to vadí, u něčeho to nevadí. Ale pojďme se podívat na další téma našeho dnešního pořadu, protože přece jen dnes nemáme tolik času, tak abychom to všechno pěkně stihli. A tohle je velmi důležité. V minulých pořadech jsme tu totiž detailně probírali plánovanou ústavní ochranu vody, kdy různé politické strany a hnutí přicházejí každá se svým trošičku jiným návrhem, jak zakotvit právo pitné vody do české ústavy. Ale nikdo nepřichází s tím nejdůležitějším, a to zakotvit do ústavy, že zisky z vody musí zůstat v rukou českých vodárenských společností. Nesmí být vyváděné do zahraničí. Toho se čeští politici bojí jako čert kříže. I když o tom třeba někteří politici hezky marketingově a alibisticky žvaní, ve věci ústavní ochrany vody proběhlo nové projednávání. Vy máte zákulisní informace, protože lidé jsou šikovně fixovaní na covid a tak si lidé všímají o to méně zásadních změn, které nám politici dojednávají za našimi zády. Co tedy politici navrhují? Jde stále ještě o ústavní ochranu vody anebo past na naše peněženky a veřejné rozpočty? B je správně, ale samozřejmě k tomu dám i patřičný vysvětlení. Jo? Logika, kterou jsme začali řešit někdy v polovině roku, my jsme se k tomu dělali i pořad, byla prostá. Přišly politické strany s nějakým návrhem ústavní ochrany, jsou tam návrhy politických stran KDU, STANu, komunistů, částečně ČSSD. Viděl jsem i další dva, které jsou v podstatě vždycky podobné v tom, že řeší část té problematiky, ale to zásadní neřeší. Pokud chceme něco řešit, co se týká vody, tak nás každé řešení bude stát peníze. A jediné peníze, které zeženeme a na to řešení prostě použijeme, jsou peníze od lidí. Nikdo jiný to nezaplatí. Žádní politici, žádné koncerny, žádní oligarchové. A je zajímavé, že ti, kteří tvoří tu legislativu, když neřeším teďka, že nebyli informovaní, když byli informovaní, a my jsme je informovali, my jsme je upozornili na to, že ty jejich návrhy, které předkládají, jsou sice hezké, ale jsou v podstatě jenom past na peněženku lidí a státu. Je to vlastně taková velmi rafinovaná forma, kdy stát se zaváže, že vlastně bude realizovat to, co jsme se před chvíličkou bavili. My budeme stavět přehrady, my budeme stavět vodovody, my budeme stavět kanalizace, čistírny a neřešíme, kdo na tom bude vydělávat a kde ty peníze skončí z toho. Jo? Jestli se nám to vrátí, kde ty investice budou se spolufinancovat a podobně. To znamená, tady ta ústavní ochrana je vlastně do stejného režimu zakomponovaný systém, tak, jak je navrhovaná, a my jsme udělali tu, že když jsme zjistili, co to vlastně vyrobilo to ministerstvo tehdy, protože původně ten návrh, který my jsme hodnotili, byl předkládaný nebo zpracovaný ministerstvem zemědělství, ČSSD, pan Toman, tak jsme upozornili na to, že pozor na to, co jste připravili, není úplně špatně, ale zapomněli jste na tu nejdůležitější větev, z čeho to budete financovat. A jestli to chcete financovat, musíte držet v rukou peněžní toky, musíte držet v rukou provozování vodovodu a kanalizací. To znamená vodu pod správou státních podniků, povodí Labe, povodí Odry a podobně. Infrastrukturu, modárenských infrastrukturních společnostech v rukou měst a obcí nebo krajů. A provozování vodovodu a kanalizace, protože tady tečou ty peníze a vy je pak můžete svobodně rozhodnout, že ty peníze investujete do té infrastruktury, do těch přehrad a podobně a nemusíte šahat na veřejné rozpočty nebo nebudete muset tolik šahat na veřejné rozpočty, protože vám mezi tím miliardy skončily v zahraničí. Udělali jsme to, že 12.6. jsme každému poslanci, každému senátorovi předali rozbor chyb těch návrzích těch ústavních zákonů a brali jsme osobně na podatelnu každému do jeho jména, na každé jméno každého člověka, do Senátu i do Poslanecké sněmovny a brali jsme
že jsme pomohli těm rozumným zabránit tomu, aby byl schválen paskvil, který znamená, že prostě stát bude povinen něco vlastně dál financovat koncernům. Jo. Problém je, že místo ministerstva ten návrh teďka nově předložili poslanci. Prosím vás, ten návrh je nemlich stejný, jako byl předtím předložený, předkládaný tím ministerstvem nebo zpracovaný tím ministerstvem. Tam není jediná čárka změny. A oni ho přesto, že byli informováni, že to není správně, že to neřeší ten základní problém, to je ta vlastně, já nevím, jak bych to nazval, asi kolonializace státu, tak tohle vlastně oni vůbec neřeší. A teď to předložili poslanci. Tabulku jsem vám teďka jsem rozklíčoval, jsem, kdo to položil, a vzniklo z toho rozklíčování neskutečný přehled, který si myslím, že by bylo dobré, aby lidi věděli, protože my jako nadační fond Pravda o vodě se teďka budeme těch poslanců ptát na ty zásadní věci. Kde v tom máte ty peníze? Ten původní návrh ministerstva zemědělství, tak to ministerstvo stáhlo a znovu to předložili poslanci ANO, ČSSD a KSČM, je to tak? V podstatě ta logika byla taková, že to ministerstvo ho sice připravilo, ono se objevilo v poslanecké sněmovně, jednalo se, otevřelo se, ale teď ho ku podivu už nepředkládá ministerstvo zemědělství, ale předložilo ho, tuším, nějakých 20 poslanců, jo? Teďka nevím přesně to číslo, ale myslím si, že se moc nepletu, kteří jsou teda z těch politických stran, o kterých jste mluvil. To znamená, je to poslanecký návrh a ministerstvo se může tvářit, že s tím nemá nic společné. Jasně. Ale pozor, to je právě ta absurdita, jo? Protože vodárenské hospodářství nebo správa vodohospodářského jako vůbec stavu s vodou vůbec, to je právě pod ministerstvem zemědělstvím. To znamená, tohle ministerstvo by mělo připravovat legislativu, ne nějací poslanci. Ano, ministerstvo by mělo být schopno obhájit si před tou veřejností a před těmi poslanci, proč navrhuje takovýhle ústavní zákon nebo takovéhle následující právní úpravy toho související s tím ústavním zákonem. A tím, jak oni to sice připravili a teď to jako delegovali na někoho jiného, tak už toto budí velké podezření a velkou obavu. Víme oba, nebo všichni, kdo mě posloucháte, nebo kdo vůbec sledujete, co se děje v České republice, co za paskvily vzniká následně po projednávání v poslanecké sněmovně, po různých připomínkách, kdy možná ani ne vědomně, nebo cíleně, nebo záměrně ovlivnění poslanci některými lobbysty, já spíš říkám někdy v nějakém případě spíš mafiány, kteří si tam pomaličku po drobných úpravách z toho zákona rozcupují a vznikne z toho 30-20% potenciál toho, co to mělo mít na začátku a kam to mělo směřovat. Jo. A to je ten největší problém. A proto já říkám, že tenhle zákon by měl připravit buď vládní návrh, anebo ministerský návrh, a v žádném případě by ho neměli připravovat poslanci. Protože poslanci při vší úctě k těm lidem, ať to myslím teďka fakt, jako, že jsou tam i rozumní lidé, tak nemají kapacitu ani informační dostatek informací na to, aby byli schopni se v této problematice, to je celonárodní problematika, to není jenom odvětvová problematika, zorientovat ze všech těch úhlů pohledu. Odborník na praktiky koncernu a nájezdníků, ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek, po píšničce pokračujeme. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, jsme tu opět zpátky. Od mikrofonová zdraví Vítek, spolu se mnou naším dnešním večerním vysíláním nás provází odborník na praktiky koncernu a nájezdníků, ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný. Pojďme se podívat, Radku, na ty tabulky. Co jste z nich vyčetl, co jste rozklíčoval, co se vám podařilo analyzovat? Podívejte, když přišla informace o tom, že se předkládá ten vládní návrh, ten poslanecký návrh na úpravu toho ústavního zákona, tak jsem byl velmi překvapen, protože já jsem ten návrh od žádné politické strany, na rozdíl od toho předchozího stavu v polovině roku, kdy mě oslovili v podstatě čtyři zástupci různých politických stran a dva požádali o nějaký rozbor, tak jsem najednou neměl vůbec od nikoho žádnou informaci, že se něco děje, a teď najednou prostě ta informace přišla. A tak jsem říkal, aha, tak to bude asi něco nového, to je něco nového, tak se na to samozřejmě podívám, a s velkým překvapením jsem zjistil, že to je kopie toho původního.
A že na rozdíl od toho ministerstva zemědělství, to teďka teda nepředkládá ministerstvo zemědělství, a předkládají to poslanci. Takže jsem v první fázi sednul a podíval jsem se prostě, jestli jsou tam nějaké detailní změny, v čem je to doplněno. Šel jsem stránku po stránce, stejně tak u důvodové zprávy, a zjistil jsem, že tam není jediná změna, prostě nic, žádná změna, že to je to samé, co bylo předloženo předtím. To znamená, tady si fakt někdo hraje, jako jo, tady ti zákulisní hráči, a to já si myslím, že dokonce spoustu těch lidí, kteří to předkládal, on netuší, co jsem teďka řekl, že už to předtím někdo zpracoval, že už to bylo nějakou formou, je otázka, kolik lidí si přečetlo ten rozbor a tak dále, ale samozřejmě určitě někteří z nich, jo. Tak oni musí přece poslanci vidět, k čemu se připodepisují, ne? Jo, tak jako tohle to si spoustu lidí myslí, ale já mám obavu, že v České republice spoustu věcí funguje na základě politické stádnosti, anebo bartru, ty mi pomůžeš tady a já pomůžu tady. Teď se bavím o tom, jak funguje přijímání zákonů, a já si nemyslím, že jsem nějak drzý, když toto řeknu, protože já to mám, tyto informace mám od některých poslanců a senátorů, konec konců velmi mnoho věcí kolem toho konzultuju s bývalou poslankyní paní Lorencovou, investigativní novinářkou, která mi sama vysvětluje, jak to tam prostě chodí, jak se na klubech domlouvá, jak bude se hlasovat, a když vy budete hlasovat pro to, my budeme hlasovat pro to. A ti lidi to pak ani neštudujou, jo. Ale bacha, tady máme ústavní zákon, tak strategické suroviny, jako je voda. Tady se nebavíme o tom, jestli slepička bude snášet 3 vajíčka nebo 2 vajíčka. Jo? Prostě tady je to. Pojďme se podívat na tabulky, opravdu. Takže mě to donutilo k tomu, že jsem řekl, zkusím si na to dát trošku jiný pohled, co jsou to za lidi, co to předkládají. Takže jsem si udělal přehled o tom, kdo to je. Udělal jsem si přehled, kde ti lidé jsou. No a pak už jsem najednou, když jsem se díval na města, tak jsem říkal, kurník, ale to jsou samé města, ve kterých působí koncerny. Tak jsem sednul znovu, doplnil jsem tu tabulku o tom, kdo tam prodává vodu. A zjistil jsem, že tam máme francouzskou Veoli, španělskou Aquali a rakouskou Energii AG. Ano, je tam i, a to je u většiny z těch lidí, kteří to předkládají. A pak je tam 6 poslanců, kde teda dneska je město, ale není to tak pravda, že vždycky tam to město bylo. Zase tam působili kdysi koncerny. No a tak to jsem zbystřil, protože si říkám logicky, by mělo asi, že by, kdyby to nemělo žádnou soustažnost, tak tam mezi nima najdete poslance, kde třeba nikdy žádný koncern nebyl a jsou úspěšný. Přerov, Kroměříž, já nevím, Vsetín, jo, Trutnov, a tak dále. A Mladá Boleslav. No ne, nenajdete. Najdete tam všechny, kteří to předkládají. Buď jsou tam přímo, tam fungují koncerny, anebo tam ty koncerny byly. Jo? Pojďme si možná vyjmenovat ty poslance, aby věděli, o koho jde. Ta jména konkrétní. Jasně. Já tu tabulku, my tu tabulku si myslím, že by nebylo špatné dát i do toho vašeho videa, já vám ji pošlu, ale teď je to jednoduché. Jasně. Pan Birke, Hradec Králové, francouzský koncern Veolia, ČSSD. Pan Dolínek, ČSSD, Praha, francouzský koncern Veolia. Králíček, ano, francouzský koncern Veolia, Praha. Pěnčíková, KSČM, Zlín, Veolia. Gajdušková, ČSSD, Zlín, Veolia. Faltínek, ČSSD, ano, Prostějov, Veolia. Valachová, ČSSD, Veolia, Kladno. Fiala, pozor, SPD, to jsem velmi překvapen. Olomouc, Veolia. Leo, Lazur, Aquarie, komunistická strana, Ezenvak. Hanzel, ČSSD, Aquarie, Ezenvak, to jsou Španělé. Kubíček, ano, České Budějovice, Energie AG. Tureček, ano, to je Chýnov u Tábora, zase Rakušaní, Energie AG. To jsou ti, kteří přímo mají provozovatele vodovodu a kanalizací. A ta ústavní ochrana, pozor, všichni tito lidi od nás dostali ten materiál, ve kterém říkáme, pozor, ten ústavní zákon neřeší peněžní toky z vody, slibujete, že budete investovat, stát, že to zajistí, že to zafinancuje, ale prachy tomu státu nezajišťujete. A všichni, o kterých jsem se teďka bavil, všichni jsou v rukou, nebo tam je ten prodej vody v rukou koncernu. A co to znamená tady ta jména, abychom nenařkávali nikoho s nepravostí? To znamená, že ta jména ve spojení tedy s těmi kraji a koncerny znamená, že oni by měli lobovat podle všech pravděpodobností a všech symptomů, by měli lobovat za ty vodárenské koncerny? No, hlavně si myslím, že tíhle lidi především by měli chtít,
aby to v té úpravě toho ústavního zákona bylo spraveno, jo? Protože ti jsou v situaci, to jsou lidi, z kterých jejich peněženek tak tečou ty peníze do zahraničí, z jejich, od jejich rodin, jo? To znamená, ti lidi platí, žijou v těch regionech, kde je toto špatně nastaveno. V podstatě, když projdeme celý ten region, tak v mnoha těch vodárnách už prokazatelně protiprávně, a tito politici nikdy neudělali jediný krok pro to, aby se to zastavilo, to protiprávně, nebo napravilo. A přesto, že tito lidi toto ví, protože tam žijou, mají tu možnost zasáhnout do té legislativy a byli na to upozorněni. Není to tak, že by o tom nevěděli, tak prostě předloží opět stejný paskvil, jaký byl předložený v té první fázi. To já jsem z toho jako velmi překvapen a jsem rád, že jsem takhle tou logickou dedukcí k tomu došel. A pak jsou tam, prosím vás, lidi, kterých si řeknete dobře, a vy jste říkal i tu druhou skupinu, a to je ta druhá skupina, to jsou lidé, kteří tamto teda vlastní města, to jsou Pardubice, Plzeň, Brno a pak v podstatě jižní Čechy, Pelhřimov, Jihlava, Třebíč. Ale pozor, zase zjistíte, že třeba v Brně je město, ale polovinu toho vlastní Suez, nebo menší polovinu vlastní Suez, to jsou zase Francouzi. Jasně. Plzeň, kdysi vlastnila Veolie, město to za drahé peníze odkupovalo, je to tam navázané prostě na ten koncert. Pardubice, na ně byl podniknut podobný nájezd jako na jiné, tam jsem podal žalobu, vyhrál jsem tu žalobu a tím se podařilo tu vodárnu ubránit. A zase tady vidíte lidi z ČSSD, pak je tady jeden člověk z ANO a jeden z KSČM. Jo? To znamená, pan Kováčik, to jsem strašně překvapený, bez toho, že bych teďka fakt bral, já věřím tomu, že tady hraje spoustu věcí i takové to, i ta dobrá, možná i ta dobrá víra, udělejme aspoň něco, jo? Ale prosím vás, v okamžiku, kdy něco chceme ústavně upravovat, tak jestli upravíme tu ústavu špatně, tak další ústavní úpravu budeme dělat za dalších 20-30 let. Ano, ano. To znamená, udělejme to pořádně hned, ale hlavně to udělejme ve prospěch těch občanů a toho státu. Protože pokud přijmeme ústavní úpravu teďka takovou, že se zavážeme vlastně k tomu, co jsme se bavili na začátku u té ceny vody, u investic, no tak jsme z té České republiky udělali úplnou kolonii. To nás plynule přivádí k dalšímu tématu nebo okruhu ve spojení tedy s tím, co právě probíráme ohledně ústavní ochrany vody. Proč myslíte, že tato pouhá úprava ústavy ve smyslu ochrany vody nic neřeší? Kdybychom to měli opravdu telegraficky shrnout, tedy jde pouze o jednu z více komplexních ošetření ochrany vody. No je to prosté. Prosím vás, za posledních 20-30 let, já myslím, že spoustu posluchačů nejenom vašeho rádia, ale vlastně občanů České republiky vidí, že sice zákony máme, a my máme zákony a funkční zákony, ale nedodržují je politici a koncerny. A teď se nebavím jenom o vodě, ale u vody to platí jednoznačně, protože máme rozsudky, které potvrzují, že zákony obchází politici kooperující s koncerny a koncerny na tom profitují a pak dalších 20 let, protože justice je nefunkční, čekáte na to, že se dosáhnete rozsudku, který vám řekne, že máte pravdu a všechno jede dál. Proto tvrdíme a my jsme na to opět upozornili a upozorňujeme čím dál tím víc díky tomu, že se lidé přidávají například k té petici Voda je život, kde to podepsalo 31 tisíc lidí a pořád to roste. To si dovolím teď tady říct, každý se může přidat www.pravdaovodě.cz/petice a tam je vydefinovaných 10 principů, které musí být všechny přijaty. Pokud přijmeme jenom 2 nebo 3, mezi nimi je i ta ústavní ochrana vody, tak v tu chvíli jsme v podstatě udělali kočko-pes, kdy jsme si sice do trabantů namontovali motor z Mercedesu, ale a vůbec jsme ani nepřidělali, jenom jsme ho tam vložili a tváříme se, že máme Mercedes, jo? Nemáme. To znamená, to je to, co musíme opravdu důsledně trvat na tom, že přiběhne systémová změna, jejíž jeden z kroků je ústavní úprava. Ale jinak, koncept musí být změněn, provozování vodovodu a kanalizací. Musí přejít do systému, kdy to bude spravováno jako služba lidem, protože lidi to platí. Pokud to bude vždycky provozováno jako biznis na výnosové části soukromých firem, no tak jsme blázni, protože jsme nechali udělat z monopolu to, co teďka vlastně i v rámci té covidové akce a to, co jste mluvil o Praze, vlastně jsme zrealizovali. To znamená, někdo má garantované zisky, garantované pokrytí, to ovládá monopol,
má jistotu, že mu všichni všechno zaplatí, ať už to jde nahoru nebo dolů. Prosím vás, to nemá s podnikáním nic společného. Jo? To je kapitalismus bez kapitálu a bez jakého podnikání, bez jakéhokoliv rizika. To právě oni vám nadávají, že jste levičák, že to chcete všechno levičácky znárodnit a zregulovat a vyvlastnit a zestátnit a tak dále, ale v podstatě tohle to, co je teď, je to levičácké podnikání. V podstatě oni podnikají v rámci regulované ceny, oni podnikají v rámci toho, že když budou mít zisky a budou mít zisky, bude krize, pořád budou mít ty peníze. To znamená, tohle je právě to levičácké podnikání, kdy v podstatě ta firma není závislá na tom, co vydělá nebo nevydělá. Jo? Ne, dívejte, samozřejmě, že chápu, že ty velké ty infrastrukturní společnosti mají režijní náklad a ten režijní náklad je daný prostě tou délkou té vodohospodářské sítě a povinností investovat a tak dále. Ale to nic nemění na tom, co jste teďka naznačil. Oni už teď změnili retoriku. Teď jsem hnusný kapitalista. Teď se objevili jiné fejkové a hejtři, kteří otočili úplně a nadávají mě do hnusného kapitalisty. Takže já to fakt neřeším, protože tady fakt jde o nějaký makroekonomický pohled, který je daný na čem. Voda je strategická surovina. Je nezbytná pro celkový chod té společnosti a teď se bavíme o zdravotnictví, zemědělství, průmysl, sociální jistoty, samozřejmě služby a samozřejmě i bezpečnost. Podívejte se na Bečvu, my nejsme schopni po dvou měsících jako odhalit toho, kdo otrávil vodu. To už teď vidíte a my máme jedna z věcí, která je v té petici dané. Je komplexní dlouhodobá vodohospodářská strategie státu, která bude apolitická a která mimo jiné bude řešit i bezpečnost prameništ a vodních toků. Protože ani jsme chtěli, tak nám Bečva v tom prostě krásně nahrála. Protože já sleduju teďka, já nevím, s paní senátorkou Sítlovou, která je podle mě fakt jako slušná ženská, je úplně jedno, z jaké je politické strany. A prostě ona je sama překvapena, že po dvou měsících nebo skoro třech měsících neví se, kdo to vypustil. Prosím vás, to je přece nesmysl. Jsou tam dvě fabriky, které mají objem, který by mohli takhle dostat. To není nějaký Josef Novák, který má někde nějakou, já nevím, výrobnu kabelek a přitom používá čpavek nebo kyanid, jo, nějak, nevím, teď jsem řekl nějaký nesmysl. Tam je takový objem, že je úplně jasné, že nikdo jiný než těch dvou fabrik to nemohl být. A neříkejte mi, že policie toto není, jestli policie není schopna toto vyšetřit, tak v tu chvíli prostě nežijeme v normálním svobodném státě. Protože v okamžiku, kdy vy ukradete rohlíky, tak vás mají na kamerovém systému nataženým a prostě už vás berou rovnou u pokladen a pomalu vás svlíkají jako občana. A pak si tady někdo dovolí tohle a systém prostě je absolutně nefunkční. Jo. To znamená, vrátím to zpátky k tomu, že mi sice nadávají, ale prosím vás, úplně stejně se na to dívají v tom Izraeli. Prostě oni ví, že ta voda je pro ten stát strategická. To nemá s komunismem a s podobnými jako řeči, teď jsem chtěl říct keci, ale já myslím, že to je spíš správnější definice, nic společného. Prostě pokud ten stát nedrží v rukou vodu, trubky a peněžní toky z vody, a nerozhoduje si o legislativě svobodně bez vlivu nějakých lobbystů, mafiánů a nevím, oligarchů. A tímhle to eliminuje. V okamžiku, kdy bude jasně dáno, že o vodu se prostě hrát nikdy nebude. Voda bude prostě záležitost státu a její správa, její prodej. A tím pádem si může ten stát svobodně rozhodovat o těch prioritách, jestli bude řešit zalesňování, jestli bude řešit úpravu pozemku, aby zadržel vodu, jestli bude řešit stavbu přehrad, v jakém poměru, v jakých penězích. A nebude to tak, že bude prosit ty koncerny, aby mu dali nějaké peníze na to, navíc, a on mu řekne, dám, ale zdražím cenu vodu lidem. A na zisky mi nesahej. Tomu asi téhle logice, prosím vás, jestli někdo nerozumí a jestli mě za toto bude považovat někdo za nějakého komunistu nebo já nevím za co, tak ať mě považuje za co chce, protože ten člověk by potřeboval mentálně vyšetřit.
Tedy abychom shrnuli tohle téma, my bychom tedy měli být dál povinovaní všechno financovat z našich veřejných peněz, respektive z daní, dále se nechat vydírat zdražováním vodného a stočného koncerny a většina zisků z české vody bude dále odtékat na fondy zahraničních koncernů. Před podobným vývojem jsme varovali v jednom z našich minulých pořadů ohledně ústavní ochrany vody. Tak trochu jsme doufali, že nakonec tam ta povinnost inkasovat zisky z vody zpět českým firmám zakotvená bude. Ale vypadá to, že je to znovu obrovská past a změna jenom na oko v rámci té ústavy. To nás přivádí k dalšímu tématu. Politika není anonymní, na pranýři máme konkrétní osoby, které mají hájit naše zájmy. Jde o zástupce veřejnosti, tedy nás, politické strany a konkrétní politici. A opravdu jména jsme si tu řekli, těch, kteří pocházejí z těch krajů, a je to v podstatě víceméně logicky strukturované tam, kde pochází z těch krajů, tam je koncern. Politik, který předkládá ten návrh znova, z pera původně ministerstva zemědělství, ty to předkládají 20 poslanců zhruba, poslanců ČSSD, ANO a KSČM, a to jsou právě ti politici, kteří pocházejí z krajů, ve kterých jsou ty koncerny. My to přiložíme ještě k videu v rámci miniatury a i do poutávek na sociálních sítích. Tabulku, ta jména, ta jsme to jmenovali, myslím, že k tomu asi není co dodat, že? Jediné, co bych ještě k tomu dodal, ať se lidi nezoufají, protože pozor, tohle to byl předložený poslanecký návrh, který je pro ústavní zákon a ústavní zákon potřebuje dvoutřetinovou většinu poslanců a dvoutřetinovou většinu senátorů. A my uděláme všechno pro to. Nadační fond Pravda o vodě to jasně deklaroval, že chápe, že náprava, to znamená vrácení zájmu lidí do správy vody, je postavena i na tom, že bude přijat správný ústavní zákon, který jejich zájmy bude hájit. Tohle nehájí zájmy lidí. A v okamžiku, kdy to probíhá, bude ještě další čtení, tak my uděláme teďka to, že všechny ty poslance, kteří to předložili, znovu informujeme, veřejně se jich zeptáme na to, kde tam řeší peníze a jak se dívají na tu situaci, jak to budou řešit, jak to bude funkční u nich v tom systému, když ty peněžní toky tam ovládají ty koncerny. A možná tam zapracujeme i to, co jste naznačil na začátku té naší diskuze, jak je možné, že v monopolu má někdo garantován zisk a nejsou to města a obce. Když už teda a proč to nejsou města a obce? A odpovědi, i když neodpoví, budeme zveřejňovat, lidi budou vědět velmi dobře, prostě toto je třeba udržet na té hladině té informovanosti a dostat mezi co nejvíc veřejnost, k veřejnosti. Aby oni neměli ten prostor, protože si myslím, že kdybych neudělal tu tabulku, a to já jsem nešel jako cíleně, já jsem prostě v nějakém logickém vývoji, kdo to vlastně je, odkud ti lidi jsou. Jo? Takže já jsem vůbec netušil, že z toho vyleze tenhle ten závěr vlastně, protože jsem nemohl vědět, já jsem původně, když jsem se podíval na většinu těch jmen, tak jsem ani nevěděl, odkud ti lidé jsou, jo? Protože už to není tak jako kdysi, že ty poslance všechny známe. Takže pozor, nebudou to mít jednoduché a tím, jak budeme dělat pořady tohoto stylu, my k tomu budeme psát články, budeme ty lidi informovat, budeme informovat na sociálních sítích. Konec konců my s váma komunikujeme a vy jste nám vyšli hodně vstříc, protože sem tam některé věci zveřejňujete i u sebe na Facebooku, za to vám fakt veřejně děkuju, protože se to dostane prostě i jinému okruhu posluchačů a občanů, než jenom u nás. My tam máme 40 tisíc lidí nebo 45 tisíc lidí, vy tam máte podle mě něco podobného, takže no. Takhle to pokrývá prostě 100 tisíc lidí, dejme to necelých 100 tisíc lidí na celém tom a v tu chvíli se těm politikům už jako těžko, a to já si nemyslím, že všichni to dělají vědomě, já si myslím, že fakt někteří to dělají v rámci barteru, někteří to říkají, protože to říkají jejich kolega a podobně, takže oni, když zjistí, o co jde, tak nevěřím tomu, že všichni zůstanou v té pozici, že budou něco podobného chtít dál překládat a obhajovat, jo. Takže my uděláme všechno pro to a v tom vlastně i proto s váma třeba tyhle ty diskuze dělám, protože tím, jak se to dostává k lidem, vy to děláte ze stejného důvodu, otevřeme problém a dejme ho veřejně na znalost. Před chvilkou jste to řekl, politik, to je veřejná služba, veřejná funkce, ten by měl svoje kroky obhajit a my je požádáme, aby je obhajili. Ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku a potom vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Písnička je za námi, opět vás zdravíme, od mikrofonu vás vítá Vítek při našem vysílání Svobodného vysílače. Spolu se mnou je tu odborník na praktiky koncernu a nájezdníků, ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný.
Pojďme na poslední téma, které se nám vejde do pořadu, protože tady máme pár restů, které jsme právě prošli, které jsou neméně důležité, akorát, že na ně nezbýval pro aktuality takový čas v minulých pořadech. Před několika měsíci se rozproudila intenzivní veřejná debata o ohrožení jednoho z pěti největších zdrojů pitné vody v Česku, konkrétně nedaleko Moravského Písku na jižní Moravě. Na těchto strategicky významných pramenech, které každou minutu dávají 24 tisíce litrů vody, je závislých kolem 140 tisíc obyvatel ve Slovácku. A pouhých 500 metrů od těchto strategicky významných pramenů má jakási těžařská firma začít těžit štěrkopísek. Státní orgány učinily předposlední krok před možným povolením této těžby štěrkopísku. O jaký se jedná vlastně pramen a jaká oblast stojí před tím vážným ohrožením? Dívejte, to je problematika, která už naštěstí se hodně otevřela i v médiích a zase tady poprvé, snad lidi poprvé vidí, že Senát má smysl, protože ku podivu státní správa plus ministerstvo, které teda tvrdí, že ono nic, ale že to má pod sebou někdo jiný, tak jak kdyby jde na ruku těm soukromým firmám, nebo nedělá nic a tím jde na ruku soukromým firmám, ale pomohlo tomu hodně, že se to zmedializovalo, že se začalo o tom mluvit, protože vy jste to přesně popsal, co se děje, prostě blízko zásadních pitných zdrojů se má v podstatě dělat biznis, kde biznis nezajímá nějaká spodní voda, jo? Nebo to, co kde je, prostě v tu chvíli, kdy se někde pustí biznis, tak jediný zájem je tam generovat zisk. A prostě můžete vykládat, co chcete, jo, v nějakých ekologických formách, a teď jsem viděl, jak někdo staví ekologický Lidl, prostě biznis je biznis a ten je o penězích. Ale tady poměrně dobrou nebo velkou roli hraje situace, že kolem toho regionu spravují ty vodovody a kanalizace, nebo vůbec ty vodní zdroje. Společnosti, které dodávají vodu lidem, jsou v rukou měst a obcí. To je VAK Hodonín, VAK Břeclav, Slovácké vodárny a tak dále. To jako teď beru tu jižní Moravu, že tam to zůstalo naštěstí v rukou měst a obcí. A i oni se začali bránit tomuhle tomu. Upozorňují na to, vytváří tlak. Veřejnost se to dozvěděla, veřejnost vytváří tlak a ku podivu, nebo díky bohu, se do toho zapojili i senátoři, protože nejenom z místního regionu, ale hlavně z místního regionu. A myslím si, že vznikla natolik dostatečná opozice, která je vybavená a dostatečně silná, že to neprojde. To, že lidé udělají pochod, to, že se píšou petice, to je ten první krok, který vede k tomu, že ty státní instituce dostáváme pod tlak. A pokud se ti rozumní politici, a máte tady důkaz, že existují rozumní politici, do toho zapojí potom na straně těch lidí, tak najednou zjistíte, že ta mašinerie v těch kolečkách, které do té doby jeli a nikdo je neřešil, v podstatě žádné kolečka nemá, že je bez zuba. Ale je třeba pokračovat. My jsme komunikovali, jako já jako zakladatel nadačního fondu, jsem komunikoval s některými lidmi z VAKu Hodonín, kteří mě vlastně žádali, abychom ty problematiku otevřeli i u nás, což jsme samozřejmě udělali. Stejně tak jsme ty věci sdíleli s lidma, kteří právě ti senátoři to šířili dál. A myslím si, že po vyhodnocení všech těch stavů, které je, ten úředník, který má před sebou teď ten papír, tak ten by byl blázen, kdyby to podepsal. Protože si myslím, že v tu chvíli, kdy to podepíše, tak je to v podstatě záležitost obecného ohrožení. A já věřím tomu, že do této pozice to právě tou argumentací těch městských vodáren, vodovodů a kanalizací a těch poslanců, těch senátorů, kteří se k tomu postavili čelem, se už dneska postavilo a ten člověk velmi riskuje, pokud se do tohoto touto cestou pustí. Protože si myslím, že nic živějšího než obecné ohrožení v podstatě kdysi bylo vlastní zrada. Dneska je podle mě toto. A si myslím, že tohle je pro lidi dobrá zpráva. Že sice špatná zkušenost, jednoznačně jsme si museli něco vybojovat, bez toho by jsme bojovali, už to tam stojí. Kdyby o tom nikdo nevěděl, tak už to tam dneska jede a lidi možná mají problém s tou vodou. Ano. Ale díky tomu, že se to otevřelo na všech možných frontách, že se do toho pustili dokonce i ty média jako typu televize a prostě Mladá fronta a noviny, které normálně o tom nepíšou, tak najednou začali psát, tak si myslím, že
tomu hodně pomohli. To je například důkaz o tom, že opravdu všechno jde napravit, nebo jdou věci napravit, jdou dostat do stavu, kdy to bude fungovat pro lidi, pokud se ti lidi spojí. Ti darebáci se prosím vás taky spojují. Takže dokud budeme spolehat, pokud to bude tak, že za nás někdo něco vyřeší, ne, musíme se začít starat sami a tady se lidi začali na Jižní Moravě starat. Proto jsem to téma chtěl také nadhodit závěrem, abychom měli pozitivní výsledek toho, že když se opravdu někdo snaží, tak to vychází a může za něco bojovat, co má opravdu. Nesmíme usnout na Vavřinech. Tady je jenom třeba pozor, nesmíme usnout na Vavřinech. Dobře, že se to otevřel, protože tam je, já mám ty informace o tamtu jako pravidelně, my se v podstatě snažíme aspoň jednou týdně nebo jednou za 14 dnů na tu problematiku pořád otevírat, aby se na ní nezapomnělo, protože ono dneska covidem přikryjete úplně všechno. No, jo, dnes, právě, jo, dneska lidé, pozor, lidé už to začínají vnímat, jo, že dneska vám se porouchá auto a někdo řekne covid. To je sice směvně, ale já už jsem to fakt slyšel. No my jsme v servisu a my máme zavřeno a my nemůžeme a podobně. Já říkám, teď vy nemáte zavřeno, jo. Jo, to prostě se jim nechtělo jet tehdy. Já jsem se dokonce tak trošku humorně, možná i trochu na závěr, zaznamenal zprávu, kde dokonce i nějaký zubař nechtěl přijmout pacienta, protože ho bolel zub a nechtěl mu ho vytrhnout, protože covid a tak dále. Ale proti těžbě toho štěrkopísku půl kilometru od těchto vodních pramenů jsou desítky obcí, Jihomoravský kraj, lidé před několika měsíci, dokonce 13. června, vyrazili na protestní pochod. Přesně tak. Vznikla tam třeba, kdybychom se měli zaměřit na ten základ toho problému, protože to, co se odehrálo a co se naštěstí tedy odvrátilo na té Jižní Moravě, na Slovácku, tak to se může přihodit v jakémkoliv regionu. To si opravdu nalíme čistého vína, protože to se může odehrát potom kdekoliv a abychom měli určitý základ právě v rámci těch možností, jak proti tomu bojovat. Může tam vznikat třeba stavařská lobby, protože tam se má stavět dálnice z Otrokovic do Břeclavy, na kterou bude velká potřeba štěrkopísku. A tady bychom právě mohli hledat ten základ toho lobby. Možná proč se tam vlastně ten štěrkopísek hledej těže. Peníze. Chceš-li pochopit, v dnešní společnosti my jsme se dostali do stavu, který podle mě už je fakt jako postaven proti soudnému uvažování a o našem přežití. V podstatě jako kdyby jediná hodnota nebo jediné, o co se má člověk usilovat, je prostě jsou peníze. Peníze jsou, prosím vás, prostředek, který je důležitý, je výborný, když vám dává svobodu a podobně, ale nesmíte být jeho sluha, nesmíte být jejich prostě, oni vás nesmí ovládat. A to je jak v tom pánu prstenu, jo? Ty dneska, když jste se tomu říkal prstinek, dneska se tomu říkal podle mě peníze. Je to konec konců vidět na naší vládě a na lidech, kteří sám jsou, mají hodně a chtějí ještě víc a ne, jak kdyby jsou v podstatě područí těch peněz. A toto si myslím, že je přesný důkaz, vy jste to dobře trefil. To víte, že zatím budou peníze a že zatím bude biznis a biznis, který souvisí ve stavebnictví, je obrovský biznis. Je to prostě něco, kde jsou státní zakázky, dálnice je státní zakázka. To znamená, tohle je pro ně problém. Samozřejmě, pokud by to měli tahat od někud dál, tak jim to všechno zdraží. Takže já si myslím, že jste trefil hřebíček na hlavičku. Ale to prosím vás upozorňuji, že pozor, tady vždycky jde o státní peníze a já vám řeknu druhý příklad, který je v podobném. Zaregistroval jsem, je to jak v Čechách, tak na Severní Moravě, snahy zneužít, využít a krásně mediálně zdůvodnit šachty a uzavírání šachet a dotace na jejich jako nějakou sanaci a údržbu a podobně. A spojit to s vodou. Budeme do toho pumpovat vodu, budeme tam dělat zásoby vody a všechno nám to zaplatí stát. Soukromé firmy budou prostě si hrát na ekology, dokonce skoro na vodaře a všechno to zaplatí stát. Prosím vás, stát jsme my. Pokud by tohle to někdo měl dělat a mělo by se hospodařit se státníma penězma, tak je to úplně jasné, v žádném případě by to neměla dělat soukromá firma. Soukromá firma by na to měla být možná najatá, ať část práce odvede, ano, ale furt by to mělo být prostě ve správě a v rukou, včetně peněžních toku toho státu. A tohle je vlastně další ukázka toho, jak to funguje. Ono se můžeme bavit i o odpadovém hospodářství, to s tím hodně souvisí, protože kontaminace, teď včera byl, myslím, pořád v České televizi, v Krušných horách likvidují nějakou skládku, která tam stojí, já nevím, 20 let, ještě za 70. letech možná, že tam byla, dokonce začalo skladovat, a zjistili, že jim to ohrožuje podzemní vody.
nebo že někdo to tam řekl tak opatrně, jako, jo, že by to mohlo ohrožovat podzemní vody. No to víte, že by to mohlo ohrožovat podzemní vody, když se to tam 40 let rozkládá. A je to ve stavu, kdy to samozřejmě déšť a všechno ty věci prostě. To nemusíte být ekolog, jo, to nemusíte být ani hydrolog, ani ekolog. A rozumíte tomu, že zákon zachování hmoty je jasný. Když se něco rozloží a voda to tlačí dolů do toho podloží, tak se to dostane do podzemních vod. Jo? Tak teď to likvidujou zase za státní peníze. Nevím, kolik toho objemu toho odpadu tam navezli města a obce z okolí. Mám obavu, že spoustu toho odpadu se tam navezlo ze zahraničí a nechápu, jak je možno, že se ten odpad tam dostal do chráněné krajinné oblasti, jako jo? Že se tam udělala nějaká skládka, nechápu. Bacha, teď nemám dost informací na to, abych řekl, že tohle to je problém toho, že nějaký člověk si udělal biznis v rámci otevření hranic a vozí odpad z Německa nebo z Polska nebo odkud, ale přesto říkám, že máte pravdu v tom, že pokud se bavíme o štěrkopísku, kde, nebo nejenom na Slovácku, ale kdekoliv, prostě tak samozřejmě vždycky se bavíme o tom, že jsme velmi blízko podzemní vody a biznis válcuje rozum, válcuje ekologii, válcuje zájmy lidí. Voda by měla být proto nadřazena, proto souhlasím s ústavní úpravou, že to je surovina, která je, si ji zaslouží a má být chráněna. A pak to může fungovat tak, že prostě nemusíte řešit, jestli ano nebo ne a nějaký úředník to má v rukou díky tomu, že to podepíše a bude se mít 2 roky dobře, i když dostane nějakou podmínku. A bude se mít 20 let dobře, i když dostane nějakou podmínku třeba, jo? Protože on odejde od soudu s podmínkou za to, že porušil svoje povinnosti a překročil, ale bylo podepsáno a teď se musíte 30 let soudit s někým, abyste prokázal, že to bylo protiprávní nebo že to je a tak dále. Na to se to často hraje. Karavana táhne dál, tomu říkám systém. Český báňský úřad měl provést to povolení, nebo to předposlední povolení pro tu těžbu, jo? Tak abychom byli konkrétní o tom, v jaké vlastně úřady do toho mohou vstupovat. Ale starosta Kyjova František Lukl se nechal předtím ještě slyšet, že jim nezbývalo nic jiného, než jít do žaloby. Tak oni vlastně tu žalobu už teď podávat nemusí, ten problém nebo to riziko těžby štěrkopísku je zažehnané, tedy definitivně. Ne. Já vám říkám, že teď je to v situaci, že tím, že se to otevřelo a dostalo se to všechno na povrch, tak teď už i ten báňský úřad prostě musí se na to dívat trochu jinak než předtím, kdy nikdo na něho nesvítil a nikdo neznal, nechtěl vědět, vysvětlete mi, proč jste to tu napsali. To je to něco, jak jsem říkal, že teď se budeme ptát těch politiků na ty věci, které jsou ty dopady a zjistíme, jestli to je lobbysta koupený, anebo jestli to je člověk, který nebyl informován. A ten stát, ten báňský úřad taktéž musí být konfrontován, to jeho rozhodnutí nebo to jeho stanoviska musí být konfrontováno s tím, jak jsou schopni zagarantovat, že nedojde k poškození těch vodních zdrojů, když je to tak blízko. A když na to všichni upozorňují a když jsou na to posudky, on to bude mít velmi těžké zobhájit. V tom já říkám, že je velmi dobře, že už se to otevřelo tak moc, tak mediálně moc, ale hlavně nejenom, prosím vás, to, že udělají lidé pochod. To je prosím vás, to je hodně dobře. Samozřejmě, protože to přivedlo zase pozornost médií, ti lidi si uvědomili, že nejsou bezmocní, že prostě i touhletou formou solný zákon. Gandhi, co udělal? Šel s tím, že jde si prostě do moře, nebo do moře, zajistit to, že si prostě odsolí vodu. Angličani zakázali prostě Indům vyrábět vodu, sůl a prodávali jim sůl, jejich vlastní. Jako. A on se sebral a šel sám. Já nevím, kolik přišlo 1000 lidí, když se k němu pomalu přidávali. A skončilo to jak? Solný zákon skončil. Jo, takže prosím vás, to z historie všichni víme, že ten tlak, nebo taková ta první impuls vždycky začíná od jednoho člověka a pak se, když se přidají lidi, tak ti dobráci, i když mají na své straně v tu dokonce vyhlášky a směrnice a nějaké zákon, prosím vás, ten zákon tady je kdy, proč? Proto, aby ten systém fungoval. Ten zákon tady není proto, aby na něm někdo doloval zisky. A tohle je věc, kterou si myslím, že právě teď je dobře, že to je taková ten náznak, i tady je to náznak, jako stejně jak ty rozsudky, stejně jak to referendum v tom v Zlíně, že lidé nejsou bezmocní. Že prostě touto cestou, když se spojí, dají se dohromady a pak vyresetujou nebo nastartujou i ty rozumné politiky, tak věřte tomu, že té většině, takové té mlčící většině i mezi těmi politiky najednou to přestane být, oni nechcou být za vodce.
Oni nechcou být za ty darebáky a oni dokonce nejsou darebáci. No jasně, pár darebákům to vadit bude, ale na rovinu chcete mít vodu, anebo chcete mít spokojenou darebáka. Já říkám, že chci mít vodu. Samozřejmě, oni dávají v šanc a v sásku vlastně je to své jméno, které bude nerozumně poskvrněné tímto. Přesně. Jo, ale kdyby to s ním spojovali neustále do konce jeho života, on to nechce samozřejmě ten politik, že on chce být ten říkám, čistý. Mezi nimi je spoustu lidí, kteří o tom nemají ani šajnu. To není o tom, že oni by byli fakt jako zlí, nebo že by něco. Oni prostě nemají ponětí ani o tom, co znamená těžba štěrkopísku, protože oni k tomu nepřišli nějak. Dokud se to nevytáhlo na veřejnost, tak o té problematice. Já o ní vím, to je i v jiných regionech, já o ní vím třeba 8 let, jo, z různých jiných ještě částí, ale sadím se, že kdyby jsme postavili teďka těch, kolik je, 200 poslanců, a kdybyste jich se zeptal, co to je z hlediska rizika těžba štěrkopísku, z hlediska rizika ohrožení podzemní vody, tak já nevím, 5, typuju, že 5, to znamená, no ani ne, dobře, 5 by bylo schopno se k tomu nějak odborně vyjádřit. Já bych chtěl jenom plynule navázat na to, jak jste říkal, že lidé se musí spojit k tomu, aby o něco usilovali a něco docílili. To mě právě přivádí k úžasu vždycky, když čtu na sociálních sítích, kdy někdo povzdychává virtuálně, rozhorčeně povzdychává, proč lidé něco neudělají, nebo proč s tím nikdo něco neudělá. Tak říkám, fajn, tak ty běž zrovna, ty, který to píšeš, tak běž a něco s tím začni dělat. Oni v podstatě lidé pořád spoléhají na to, že někdo jiný to za ty lidi ne, udělá. Prosím vás, oni nic, to je, jo, to velmi dobře, že jste to otevřel. Příčetnosti. Já vám pošlu, to vám pošlu, bylo teď takový krásný, já řeknu komiks, ale to je v podstatě realita, kolik lidí nadává, kolik lidí kritizuje a kolik lidí něco dělá. Jo, jak je DAF, který stojí a nadává, další, které kritizuje, ten je menší a pak prostě tam jedinci, kteří něco dělají. Prosím vás, každý si myslím, a tohleto se mnou budete podle mě souhlasit. Chcete-li nějakou změnu, musíte začít u sebe. A když začnete u sebe a lidi vidí, že něco děláte, tak se zamyslí. Tak se přidají. Někteří udělají to samé, začnou u sebe a pak se máte možnost spojit. Já jsem to říkal minule u toho rozhovoru, myslím, a můžu to tady zopakovat nakonec jako příklad. Těsně před volbami do Senátu mě oslovilo řadově 16 kandidátů do Senátu s tím, že strašně fandí tomu, co děláme, jaké máme výsledky, jak to děláme a že se jim tam voda, že chcou, aby to bylo stejně a že bychom mohli u nich udělat nějaký rozhovor a že bychom na jejich sociální síť mohli dát, že se to dostane k jiným lidem a tak dále a tak dále. Já jsem řekl, ano, ano, není problém, líbí se mi, že se vám ta voda líbí, to je fajn, další člověk, přeju vám, abyste se dostal do toho senátu, ozvěte se po volbách. Máme měsíc po volbách, ani jeden, prosím vás. Bacha, to je poprvé, tady jsem znovu použil slovo bacha, ale to je poprvé, a tím bychom asi skončili, protože je dobré skončit i humorem, jo. Vždycky to bylo tak, že z takovéhohle toho, kdyby volebního náboru, aspoň jeden, dva se ozvali a někdy z toho vznikla dlouhodobá spolupráce, jsou senátoři dokonce takový, s kterýma takhle pracujeme. A i poslanci, pardon, nejenom senátoři, ať se teďka netvářím, že senát je jako fajn a poslanci vůbec neexistují, existují i rozumní poslanci. Ale teď se neozval ani jeden. Já jsem uvažoval, že udělám, já jsem nezveřejnil nikdy jména, protože beru, že se v podstatě nikdo z nich, kromě jednoho, ne, nikdo se nedostal do toho senátu, takže naštěstí nemůžou škodit, ale podstatné, co je, prosím vás, to je právě to, že ti lidi si myslí, že až budu v nějaké funkci, něco můžu. Houby. Prostě vy si myslíte, že ten člověk, který organizoval pochod, nebo ti lidi, kteří organizovali ten pochod za štěrkopísek nebo za zastavení těžby štěrkopísku, že jsou v nějaké politické funkci? Nejsou. Oni to zorganizovali a politici se k tomu nějakou formou někteří přidali. Jo. To znamená, my musíme začít u sebe. Mě fascinuje, jak mi někdo říká, až to budu tak, že já budu tam, já říkám, prosím vás, já za 20 let jsem neviděl jedinou politickou stranu, která by podala žaloby na neplatnost těch smluv, kdybych je nepodával já. A kdybych je nevyhrál já, tak tady v republice neexistuje jediný rozsudek, který by říkal, že ty koncerny se k tomu dostaly protiprávně. Takže oni by mohli, protože oni za to mají veřejné peníze samozřejmě, to znamená, že oni by ničím netratili, ještě no by jasné, se nám no polepšili jasné. Možná ještě. A pozor, ještě druhá věc, je, to stejně tak souvisí s tím, že když se budeme bavit o penězích, tak si dovedete představit, kolik stojí soudní spory vést 20 let. Já jsem nikdy nedostal od státu
od politiku, od politické strany jedinou korunu na vedení těch sporů. Když už teda do toho třeba nechcou jít z nějakého politického důvodu, jo? Protože já z druhé strany nesnáším slovo politická korektnost. Podle mě to je prostě impotence myšlení. Jestli je někdo politicky korektní, tak je impotentní, protože nemá názor, on ho nemůže říct, on ho neříká. Nebo má, ale neříká, nedělá. Tím pádem ho není schopen prosazovat. Protože my se musíme vykašlat na nějakou politickou korektnost. Říkejme pravdu, neřežme to, jestli je z takové nebo takové strany, ale hlavně necouvejme, nedělejme kompromisy tam, kde je to o životně důležitých surovinách, jako je voda nebo těžba něčeho blízko vody a podobně. Jsem rád, že to tady v té společnosti konečně lidi pochopili. A ten štěrkopísek může být jeden, jako to referendum v tom Zlíně, to je to, co jsme řešili minule, že se podařil první krok, to znamená, politici byli vyšachováni tím, že lidi si udělali vlastně referendum a zavázali ty politiky pracovat pro ně a řekli jasně ad je veolie, tak teď je to to samé. Tady máme situaci, kdy ti lidi si myslím, že dotlačili ten báňský úřad, že budeme velmi těžko zdůvodňovat to, co řekl. Příští rok budou parlamentní volby, volby do dolní komory poslanecké sněmovny, tak uvidíme, kolik politiků k vám přijde, že chtějí něco dělat s vodou. Možná takový vzkaz pro politiky, ozvěte se Radku Novotnému po každých volbách, to vám bude možná více věřit než před volbami. Ne, to jste řekl špatně, ozvěte se hned a pojďme to napravit. A jak budou volby do poslanecké sněmovny, tak já řeknu ten nám pomohli udělat tohle, tyhle volte. Tady ti nedělají nic, tyhle nevolte. Přesně tak by to mělo probíhat. A to, prosím vás, já o tom nechci rozhodovat. Oni si o tom rozhodnou sami. Tím, jak budou nebo nebudou dělat a tím, že nedělají nic, tak je jasné, že nahrávají tomu systému. Jo, protože to, že se dívám na to, že někdo znásilňuje dceru od mojeho souseda, tak já jsem spolupachatel, když se na to dívám a nic nedělám, ne? Tak. Hovoří inženýr Radek Novotný, odborník na praktiky koncernů a nájezdníků, ekonom a zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě a možná odborníky na politiky. No, za těch 20 let možná i to bychom mohli přičíst k dobru. Radek Novotný, Radku, moc vám děkuju, mějte se hezky a příště se budeme opět těšit na další novinky ohledně aktualit, co se týče vody. Navrhuju, aby příští téma bylo cena vody roku 2001. Zdražování, 21. Důvody združování a falešná argumentace COVID, ne-COVID. Případně se vrátíme k té logice, o které jsme bavili dneska. Myslím si, že pro lidi to bude hodně zajímavé, protože máme přelom roku. Výborný další téma, určitě pro lidi velmi, velmi osobní, protože každý za tu vodu platíme. Radek Novotný, ještě jednou vám moc děkuju. Tento pořad si prosím stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale prosím klikněte vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat, přihlásit se k odběru tohoto kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače, abyste se dostali potom i k dalším pořadům, k dalším zajímavým hostům, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme. To by bylo všechno. Mějte se hezky, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.